Takže ahoj, vítejte u mého nového gameplaye, já vás budu provázet tímto gameplayem a no, z Minecraftu single player, že jo, takže jsem Kontr a vítejte u gameplay boxu, takže nazveme svět gameplay box a CZ, ne, CZ, s velkým Z a ještě generátor seed bude malý B, ne, B. A hodně vybraný a vytvořit nový svět. Takže se nám to vytváří. Máme pěkný FPS, jak to ukazuje dole. Vy to nevidíte, protože to mám tak nastavené, abyste to neviděli. Což je super. Šikovný programek. Tak dělej. No. Takže až nám to naběhne, takže uvidíme. Ano, máme to tady. Saving chunks. Ukládej ty chunky rychleji. Doufám, že se mi to nesekne, to bych úplně. Tak já to asi střihnu a až se to objeví, tak budu zpátky. Takže jsem zpátky, jsme v džungli, mám docela slušný lagy. No tak já se vrátím, až se mi to dogeneruje. Takže jsem zpátky, už se mi to dogenerovalo a proč mám původní skin? Tak já se vrátím, až to vyřeším. Takže čau. Takže jsem zpátky. Už mám svůj skin normální. Tak, nakutáme dřevo, původní základ, že jo. Divný. Podívám do možností. Jo, tak to bylo tohle, toto žralo tolik kramky. No, FPS nejsou nějak svatý. Divný. No při nahrávání, no to je jedno. No, že nám to běží takže. Tak. Takže uděláme si dřevěný krumpáč a nakutáme si stone, základ. Mám v plánu, že si postavím asi. Chtěl bych mít barák ve výšce, dejme tomu tak prostě ostrůvek někde tam nahoře, že mi to líbilo. No, tak to asi řeknu. Takže to. Dám se asi tak 10minutový tentokrát tenhle díl bude. Myslím, že to budou tak asi tak maximálně základy. Co udělám. No a nic víc. Nemám potřebu zatím. Nebo spíš první díl, protože. Nebo spíš tak dobře udělám vám radost, bude to 15 minutový. A navíc mě přemluvíte. Nebo já se ještě něco udělám krátce. To vydržíte určitě, protože to bude střih, že jo? Takže vydržte. Teď. Takže jsem zpátky, už jsem udělal, co jsem chtěl. A teď si uděláme klasický, hezky cobblestone nástroje. Už mám češtinu kvůli enchantům, který zatím jakž takž neumím. Je mi to jedno. Nic vám do toho není a je mi to úplně jedno, co si budete myslet třeba aj i. No, lopatu, meč si uděláme. A myslím, že to by bylo asi všechno. Mám, takže asi šup tam s ním, zmizním. Tak. Vezmu si tě s sebou.
No dobrý, to ok, už se mi to přestává štípat. Damn it, to byl lak. Příšernej. No, tak jedem. Zajímavé je, že bez nahrávání mi to takhle vůbec se neseká. No, třeba tady to byl taky lak. Hnusnej. Co to je velká džungle, se to líbí. Komhle, tak mi třeba, ať mi třeba políbí rce. Komu se líbí džungle. Damn it. Mám akorát 100 chutí to vypnout. Ale budu na vás hodnej a nakutám si to třeba. Já si zase zvýším citlivost myši. Tady to je 80%, tady to je 100, aha. Tady tam vyskáčeme. Cože. Jo. Tady se dáme. Sem se dáme hlínu. A proč? Protože to říkám. A to byl hnusný lak. Jo. To je hnusný. Chápu, čím to je. No tak já se vrátím a mezi tím se poštoru nějak Minecraft. Takže jsem zpátky. Už jsem ten problém vyřešil, jakž takž. Myslím, doufám to. No a skácíme celý tenhle strom. A nebudu si dělat z toho baráka. Já nebudu kopírovat, já už jsem viděl tolik těch baráků. Třeba u Konkyho, ale ten teďkon dělal. Nebo spíš jsem viděl poslední informačku, jak to říkal, že se smazil svět. Smula Konky. Bylo to dobrý video. Z toho starého světa. Tyjo, to je divný. Takže jsem zpátky, už je to nějak jakž takž OK. Přemýšlím, že bych tohle co udělal off-screen. To mě vážně nebaví. No, baví, ale na kameře. No, i když mám nádherný teďko na FPSka. Budu natáčecího programu. Aspoň to se mi líbí. Si mi rozumíte. No. Dřevo. Já to udělám off-screen, to se na mě nezlobte, ale tohle mě nebaví. Takže já jsem zpátky. Už mám tak jakž takž pokácený celý strom. No, to ještě stlumím. To tak trochu řve moc. Tak na 13 to bude jde. Hudbu dáme na 3. Tak, come on man. Tak, pojďte sem už konečně. Potvory jedny, jsou hrozný potvory. No tak, máme to. Co jsem nastavil? Better Cross, myslím. Máme to. Co to je? Jo, dobrý. Tak 8 dřeva je to. Tak. Dáčím 8 minut, 9 minut, teďka už. Myslím, že se dáme do nějakého zabydlení. Jdeme tomu zatím do něčeho takového. Já vím, nic moc to nebude, ale jste uznat, že začátky jsou tvrdý. Ani já nejsem nějak z toho nějak extra překvapený. A co udělám off-screen, takže to jsou asi to, co si myslím, co udělám off-screen. A já si myslím, že tohle barák nějak zesčím, nějak zutulním. No. Asi tak všechno. Ještě si dojdu pro ty lídy. A mi ukážu, abyste si nemysleli. Dělejte se. Vidíte? Tam moc ty. Přesně tam ty, přesně tak. A se s váma rozloučím. No.
No, vlastně já tam nemám workbench položený. Tak. Co teda položíme? Jo, dveře. Takže máme to, ano. Tak, jsme vevnitř. Takže dál si postavíme. Tohle to si postavíme. Ano, pet si postavíme. A akorát. Ne. Jo, tak to se kraftí takhle, aha. Aha. No, tak má vychytávka pro toho, kdo to nezná. I když dosilně pochybuju. Tak, dáme vypít a s tímhle s tou peckou se s vámi asi rozloučím. A tak jo. Takže já myslím, že to stačilo. 11 minut, akorát, ideální. Takže čau čau.